Charlotte. Ty kokos! Jo, škoda. Za tebou, bacha! Ano! Pojdu, pojdu. Majo. Se nepřehřáli spíš. No, tak se může stát, že se někdo zapíká. Ale jsem vařený, víc? Ale já budu hrát vytaženější, jo? To tam trošku zaustíme a... To nevyhráváme o tolik, že bychom museli bránit. No jasně. Jsou tady tři, vole, vidíš to?
Kde je ten druhý back? Moment, brankář, brankář! Můžem. Tam nikdo není kusí. Cheers.